čarách, jo, nebo ne? Jsem si jistá, že tam nejezdí. Takže ty jsi blbec, jo. Tak to je materiál. A jo, to je ale Slovák. No jo, opilý Slovák, no jo. Borovička rum, nebo jak se to zpívalo v té písničce, jo. Ne, tam jedou, možná slovičku, no. Bum, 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 a borovička rum, a poďme všetké vypiť za borovičku rum. Bum, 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 a borovička rum. Aby do těch tromů vůbec zajel, jo. Doufejme, že jede jenom tam, jako. No.